Čaues, ahoj, já vás všechny zdravím, vítám vás u dalšího videa. Jak už správně tušíte i z názvu nebo popisku videa, dneska proběhne vyhlášení soutěže o ty dvě mezinárodní odpovědky. Teď už opravdu můžu říkat dvě, protože v soutěži byla podmínka, že pokud video bude mít víc než 100 zhlédnutí, tak výherce dostane odpovědky dvě. Abyste věděli, co je to odpovědka, tak je to přesně tenhle mezinárodní odpovědní kupón, který, když pošlete do zahraničí zahraničním hercům, většinou do Ameriky, tak oni ho na poště vymění za jejich známku a následně, díky tomu, vám může přijít jejich autogram. Takže se jedná o zahraniční autogramy. Ovšem, vy jste si taky hodně psali o český autogramy. Chcete zkrátka vidět moji sbírku. Jenomže tím, že ta sbírka čítá víc než tisícovku různých lidí, tak jsem se rozhodl vybrat jenom ty nejvýjimečnější. A proto, než dneska vyhlásíme soutěž, tak se vrhneme aspoň na část z nich. Já mám dohromady zatím 3 alba. Tamhle je jedno, tady je druhý a tady je třetí. Tohleto si rozdělíme na 3 části, protože jinak by to bylo opravdu nezvládnutelné, ať už pro mě, nebo pro vás. Video by bylo strašně dlouhý a to by potom hrozilo, že ho třeba nedokoukáte. Takže dneska bude tohle album, je to vlastně nejnovější, jsou tam ty nejaktuálnější podpisy, nejaktuálnější autogramy, takže na něj se vrhneme a potom si vyhlásíme soutěž. Dívejte se do konce! Odpovědky zatím necháváme ležet stranou. Tady mám teďko připravený další obálky pro rozesílání žádostí o autogram. Jak vidíte, ani v době karantény jsem nepolevil. Přemýšlím, jestli to mám vzít úplně od konce, nebo od začátku. Vemem to od konce. Od těch nejaktuálnějších. Už i tohle album bude skoro plný. Teď se mi vrátily nejčerstvější autogramy. Přesně přímo v tomhle týdnu přišel například Martin Klásek, což je hlas z Pejbla a Urvínka, od něj mám i takovýhle krásný vzkaz. Mimo to taky Petr Čech, ten přišel ze Sport Investu, nebo třeba Martina Sáblíková, kterou uvidíte za chvilku. Tady mám třeba Vidu Neuwirthovou, kterou znáte jako princeznu Bosanu ze Třech veteránů. Já jsem jí posílal v té době, kdy začínalo tohle opatření proti koronaviru, čili se nedali nikde vytisknout kvalitní fotky. Tak jsem posílal jenom tuhle jednu, která není bohužel moc kvalitní a kterou musela Vida podepsat ze zadu. Ovšem, ona byla tak úžasná, že mi přidala svoje 4 další. Tady dokonce i věnovaná, tady taky, no prostě, naprostá topovka. Mezi další top autogramy, který jsem vybral, patří například Jaromír Hanzlík, pod ním vidíte i dabéra a skvělýho herce Michala Jagelku. Je to český Orlando Bloom a Leonardo DiCaprio. A k němu se váže taková zajímavost, že ten se objeví v mém filmu Reklama na Vánoce. Slibovaná Martina Sáblíková a nad ní úžasný Václav Neckář. Protože tohle album jsem si založil v době, kdy jsem začínal dabovat, řekněme, tak jsem se hodně potkával s dabérama a nechával si je podepsat, protože jen tak dabéry někde neseženete. Mezi ty, které mám podepsané, tak patří třeba Anna Montana, Pavlína Dittertová nebo agentka Peggy Carter, úžasná Kateřina Petrová. Tady jsou podpis karty z ulice a tak, to přeskáčem. A dostáváme se k dalšímu velmi vzácnému autogramu. Ten jsem získal na Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech, který se ale bohužel letos neuskuteční, takže veškeré šance na získání ať už českých nebo i zahraničních autogramů jsou zkrátka pryč. Nicméně v loňském roce se mi podařilo získat nejenom režiséra Jiřího Vejdělka, ale taky Ladislava Gerendáše, kterého znáte třeba ze Třech veteránů, z Pohádky z čerty nejsou žerty a tak dále. Úžasný český herec, kterého není jednoduché získat. Pod ním Jiřina Bohdal. Jiřinu Bohdalovou mám v albu víckrát, dokonce i v tomhle, takže se k ní ještě vrátíme. Za jeden z top autogramů určitě považuji i herečku a dabérku, skvělou dabérku, Hanu Igondu Ševčíkovou.
A pokud si myslíte, že i s tou mám tak nějak něco společného. Je to tak. I Hana Igunda Ševčíková stvární jednu z hlavních rolí v reklamě na Vánoce. Markéta Fialová i s úžasným dopisem. Tady na téhle stránce vidíte hlavně dabéry, mám tady třeba Pepu Pejchala, kterého znáte jako doktora Strange, nebo respektive hlas doktora Strange. Hlas Belly ze Stmívání skoro v každém filmu dělá Kristen Stewart, Nikola Votočková. A pak je tady i Bucky, anebo taky Stifler, toho si tam ještě dolepím, obrázek takhle Stiflera, a to je Filip Jančík. Úžasný dabér, psal jsem mu ale na soukromou adresu, protože jsem se s ním zatím nikdy neměl tu čest setkat. Zdeněk Mahdal. Já jsem říkal, že vyberu ty nejvzácnější, takže to pojďme prostě zrychlit. Určitě vzácný autogram princezny Angelíny z pohádky Z čerty nejsou žerty, Dana Bartinková. Tady už se dostáváme ke zmíněné Jiřině Bohdalové, je takhle podepsaná zezadu, protože sem na fotku už se nevešla, tam se podepsal režisér Zdeněk Zelenka. Dabéry osobně považuji za obrovský vítězství v tomhle albu, protože to jsou lidi, se kterými se strašně rád potkávám, protože jsou to mé vzory. A další věc je, že jsou to prostě opravdu vzácné autogramy. Wonder Woman, René Slováčková. Páni, tady je tolik, že prostě člověk vůbec neví, z který strany to vzít. Rudolf Kubík, nad ním skupina Holky. Skupina Holky je z 80. let, tam to bylo takový nejaktuálnější, teda myslím, že to za 80. 90. abych je zase moc nezestaršil. Každopádně i toho si velmi vážím. Tyhle ty autogramy musí 100% patřit mezi ty nejlepší, nejtopovější český herce. Když se řekne český herec, česká herečka, tak prostě zaručeně si mezi prvníma vybavíte Josefa Abrahama a Libuši Šafránkovou. Ty dneska už taky není jednoduchý získat, ale mně se to podařilo, a to díky sestře paní Libuši Šafránkové, a to Mirce Šafránkové. Tu znáte třeba ze seriálu Arabella, od ní mám i skvělej úžasný dopis, všechny fotky podepsaný, dokonce tady i věnovanou. Úžasně. Kousek se vrátíme, protože tady je další top strop. Ladislav Potněšil a s ním i jeho žena, česká Dolores Umbridgeová, skvělá dabérka Jaroslava Broušková. Zdena Hadrbolcová, Josef Dvořák, bývalá televizní hlasatelka Marie Tomsová a pod ní režisér Karel Janák, podepsán takhle ze zadu. Režisér třeba snowboardáků nebo rafťáků. Saskia Burešová a nad ní Jan Kačer a jeho žena úžasná Nina Divíšková. Jak vidíte, Nina Divíšková už má podpis trošičku rozklepaný, nicméně o to větší je to vzácnost. Můžu zmínit třeba i zpěvačku Lucii Vondráčkovou, a když otočím, tak tam najdeme skvělou dabérku Janu Mařasovou. Tenhle autogram nelze nezmínit, protože to je naprostá pecka. Samotná Arabella, herečka Jana Naďová. Sice je Slovenka, nicméně žije v Německu, takže když já jsem její podpis získal, náhodou to bylo v té době, kdy ona zrovna se chystala do Prahy, na týden do Prahy prostě, takže jsem si mohl dovolit poslat jí do hotelu dopis s fotkama a ona mi je takhle krásně prostě všechny podepsala. K tomuhle asi netřeba slov. S úžasným dopisem mi přišly dvě fotky podepsané a obě dvě věnované od herce Jana Kanizy. Já jsem mu psal na soukromou adresu na jeho chalupu, ale v tom dopise mi pan Kaniza jasně dal najevo, že ho to potěšilo a že to přes čáru nebylo. Podobným způsobem se mi podařilo získat i herce Otu Jiráka. S tím, že tam to byla vyloženě soukromá domácí adresa. O to víc si cením toho, že ke každý fotce napsal prostě i název té role, třeba Obelix, jo. Přidal mi i úžasný dopis, tohodle si prostě nejde nevážit. Já vím, že to říkám hrozně často, že jsou ty věci top, ale prostě já si toho strašně moc vážím. Jsou to vzpomínky. Nejsou to jenom autogramy, jsou to prostě vzpomínky. Míša Holán! Michal Holános, úžasný člověk, úžasný dabér, herec, úplně fakt neskutečně ho žeru. Mám tu čest se s ním znát osobně, takže to je prostě top strop.
pod ním třeba Ned Flanders, Jiří Havel. Bohužel už zesnulý Lubomír Kostelka. Blažená ze slunce seno Veronika Kánská. Rovněž získaná přes soukromou adresu, no řekněme pracovní adresu, protože Veronika Kánská pracuje jako knihovnice a do knihovny je možný poslat dopis o autogram. Přední česká herečka Květa Fialová a vedle ní opět jedni z nejúžasnějších českých dabérů Pavel Vondra, Ladislav Cigánek, Vojta Rohlíček. Protože miluju Simpsonovi, tak jsem si nechal podepsat vlastně řekněme většinu českých dabérů a tady třeba právě Vítězslav Bouchner, který dabuje Apua. U Simpsonů zůstaneme jako Marge, Jiří Lábus, Martin Dejdar, Bart, Zdeněk Dolanský, Martin Janouš, který kromě Oty dělá taky Ralfíka, anebo Jaroslava Krečmerová. Dědu Simpsona a Skinnera dělá ten samý člověk, Dalimil Klapka. Filip Švárd, Bohdan Tůma, Radek Hoppe, Antonín Navrátil, Jiří Prágr. To jsou prostě ty nejzvučnější český jména, jména českého dabingu. A tady jméno, který už bohužel jen tak neuslyšíte, tato herečka, nejmenší česká herečka, už bohužel nežije. Ale já od ní mám nejenom skvělý podepsaný fotky, ale taky úžasný nádherný dopis a mám na ní i skvělou vzpomínku, protože jsem přímo s paní Aťkou Janouškovou osobně mohl natáčet rozhovor. Ten rozhovor se zatím nikdy nikde neobjevil, ale pořád ho mám v počítači. Prostě vždycky si na to hrozně rád vzpomnu, je to fakt skvělý a jsem moc rád, že jsem měl tu čest se s touto herečkou dabérkou potkat. A to samý o tom setkání platí i u pana Vlastimila Bedrny. Taky už dneska bohužel nežije, je to původní Homer Simpson. Od první až do konce 13. řady. Znáte ho i z českých pohádek, tady třeba co takhle Svatba princi. Tady mám ještě jednu podepsanou fotku. A vedle Ivanka 9. Tím bych to asi uzavřel. Dojeli jsme až na konec tohohle prvního alba. A byť jsem slíbil, že vám ukážu jenom ty nejvzácnější, tak prostě musíme si přiznat, že je strašně těžký určit, který vlastně ty nejvzácnější jsou. Mě ovšem zajímá, který autogramy budou vzácní pro vás, respektive pro toho, kdo vyhrál tyhle dvě odpovědky. Jdeme na vyhlášení. Ještě k tomu dodám, že i když těch komentářů nebylo moc, tak všechny byly úplně úžasný, ale mě asi nejvíc zaujal tenhle. Byl strašně dlouhý, strašně vyčerpávající a já bych na všechny ty otázky, které v něm jsou, hrozně rád odpověděl. Nicméně odpovím na ně v tom komentáři, protože jinak by tohle video už bylo opravdu neúnosně dlouhý. Já jsem strašně rád, že tenhle komentář se tam objevil. Jsem rád i za ty ostatní, bylo opravdu hrozně těžký si vybrat, ale tyhle dvě odpovědky vyhraje Petr Vala. Děkuju moc za skvělý komentář, děkuju za sdílení a za zhlídnutí a za lajky a komentáře a všechno. Moc si toho vážím, vážím si toho i od vás ostatních. Čili nezoufejte a zapojte se do další soutěže, která začne už v následujícím týdnu. Tam budete mít možnost zase vyhrát něco jiného než odpovědky, něco možná cennějšího, takže vrhněte se na to určitě. Nezapomeňte dát odběr, aby vám tohle video neuniklo. Tím se s vámi asi rozloučím. Myslím si, že už tady nemám nic novýho. Jo, tak tady je ještě album, tady taky, ale o těch až příště. Mějte se fajn. Čau, díky, ahoj.